zase budeš na něco, se podíváme na evoluci Vita Skelety, jak se ta postava vyvíjela v vznikách. A uvidíme, jak se Vita Skeleta změnil. A začínáme Mafie jednou. Tedy originálem. Takže originál Mafie 2. Tedy to je říká v tom životě. Já myslím, že tohle je za mě asi povedený konec. Že tento mi tam asi říká všechno. Než ty definitivce, ale to je jedno. Už ho vidíme. To je bylo důležitý, no. To auto. To nikdo nevěděl, že to je, ale je vytá toho Joe, že jo. To nikdo nevěděl. Takže Mafie 2 jsem se dozvěděl, že to je vytá a Joe. Pan Angel? Ano. Pan Seji, by se posílal se pozdravit. Tady tohle je nejlepší posov Tommyho. Tady jsem si připomenul rád, tady Vito. Má ten, to se jako modlí Kubo Kupej, ne? To je on. Jako model, jasně, no, tady to je takový jako model. No ne, je, že tohle bude Joe a Vito. Tak kde se posun do Mafie 2 neoficiál. No jestli ještě... June. Face, jo, to bylo jasné, jo, face on je. To je taktéž Vita Skeleta, ale... Tohle myslím, že jo, P-Alpha. P-Alpha ještě Mafie. Dvojky. No, tohle byla výjavka. Že jo, to úplně stejně jak Mafii jedničce. Je to kvůli lepší, no. To je on. Vidíš, tohle není ten Vita, který ho známe. A vtedy. This is on... on. Vidí, ten se vůbec není, to je prostě není. A Vita. Jo, teď se začal měnit, tam mám Vita Skeleta. Tohle je Beta. Beta Vita. To jsou bez... Já myslím, že tohle měl být taky verze, myslím, že. Já nejsem si jistý.
Jo, ty oči jsou trochu divný. Jo, Thompson, Sinclair, za Víkem. A jasně, musí to být ta oceána. To by to. Jo. To je takový zajímavý, jako video. A mobil ještě byl. Mafia 2 Mobile. Mafie 2. To je už oficiální, no. Dumpuje se jako zničky. To bylo důležitější, no. To jsem to auta vědět, že co do nebe. Co je dojeme, no? Jak to mělo? Kdyby aspoň Vito a Joe ho vzali sebou. Kam se to toho dalšího? Tady máme Vitu. To je jako známe, no? No, co ještě objeví? Vito. Mafia 2. Tak je to z mých oblíbených, jo, Mafia 2. Taky jsem si to není zahrát. To a jestli jsem mohl i čít do Mafia 2. To by bylo dobrý. Mafia 2, definitivní edice. Pokud nějak je zabugovaná jak svině. To Mafia 2, definitivka. A co se teď budem ničím jiným. Ale to se ještě lepší textury, to od hezky je všechno možný. Jak říkám, Mafia je definitivní. Jako bylo v bugu, no. Prostě. Krásně se to. Tak, vítám. Definitivní edici. Jako trochu je to popravený, vítám. Jako. Musíš je trochu popravený, ale... Jako... To je to auto, myslím, že. Jako to musí je pořád stejný, jo. A F3.
Pan Scharta. Jo, my vlastně ty trojice zabijeme toho bossa, jo. A vy to prostě, že hejkrovi, že neví, co se stalo Joelem a jestli žijí jenom tak, že jak může vědět, tak by to už má jako vrázky a ale pořád chce být mafii, že jo. Vy to se pořád rozhoduje, jo. Mají účast, to je ikon, ale jako má Federika je tak jako dost beba, jako a on, že tam je Vito, tak OK, je tam Vito, ale je to i Joe. Ale co se stalo s Aidym, s Kápou, Tony Aidym. Tak to byla Vito. Ne, jako mohl mu nechat ty stejný vás, co měl by to. Ty dvojice. A už to je zase model, že jo. Jo, to fakt má to auto. Tu je zase to Wi-Fi na auto, já už vás vidím, ty, to se kde nic ne. Takže to je Vito. Vito. No, Vito Skrta. Vito Skrta se přidal k němu. Jak si znamená, že by to zase udělal do škrt. To Vito, ty jsi takový skvělej. Vy to tam je, yes. Už, no, už je stále, jo. Tam vidím. Už je z něho dřech. Já vás ničím, Bajkles, a můžu se říct s tím, že jste dybění zaprodaný jen kvůli tomu, že co ty dělají kamu. Ty vaše kamy běžte do pekla. Peklo, nás už peklo. Já teďka žiju sám, a fi definitivku. To není tě úplně změny. Jdu mi pořád stejný. To se ten nový stědí, to ty leta. Tyjo, ten by pořád stejný. Auto pořád stejný, pneumatiky jsou jiný. Pořád auto stejný. Pan Ninjo, by to se jako změnilo. Že to by vážně pak oni. Vydal Joe. Je to trochu jiný, ty jo. No, a je konec, že jo. Originus, ty mluví, že ten Tommy tam tu jedinu, že zase je šatňu. A je definitivce, je to smutnější, ještě víc. Zuzi Mafia definitivka byla lepší, no. Tím jedním koncem, že jo. Ale to, co mu říká, to je tak to asi má být tři, jako, ale to jako bude spojený, ty věty. Už to z toho originál a z definitivky. No jo, ty vole. Ne, Vita.
to má to auto jenom. To je taky jako jiný auto, ale je to pneumatiky. Vyzeská je to kouř, jo. To je co za mapu? Mafina, jo, mafina. A jestli to mafina, ok, ale pošlu kolo dělení. Takhle to bylo jít, co se bylo. Ne, kupila to nebo. My se zmišlím tak. My to se zase úplně jako změní i Jobová. Jobová tam je ty mafie trojce. Takže jo? Well, I said, we're good at the team. Juice. Aren't you proud? Don't cry, baby, it's all outside. Tomorrow is...